Neškodila to nechat vytentovat. Jo, zase klasiče. Tady smrdí tráva. Máme startováno, děvčata. Postelan už jsou na trati a už se snaží o dobrý pokus, o výborný čas v této soutěži v Černovicích. Zatím ještě jsme se nedostali ještě terčům, ale už jsme u toho. A podle mě bys ještě mohla trošičku díl nechat plyn, abys neubíjela, tak se nás znamená, že to zahrčíme ještě.